Tento dokument vznikl ve spolupráci evropského projektu EUNAT a policejního prezídia České republiky. Jeho smyslem je zlepšit práci policistů při jednání s lidmi s disabilitou. Jsme úplně stejní lidé jako všichni ostatní, i když máme určitá omezení, kvůli kterým jsme v některých situacích možná trochu zranitelnější. Oceníme, když s námi však budete zacházet jako s rovnocennými partnery. V případě lidí se zdravotními potížemi v oblasti vnímání či zpracování informací se jedná o rozmanité skupiny osob. Tyto osoby mají odlišné potřeby, různé reagování, různou kapacitu paměti nebo i různou kvalitu myšlenkových procesů. Jde o to, že některé schopnosti mají oproti většinové populaci sníženy, ale jejich lidská kvalita zůstává zachována. Mezi tyto skupiny můžeme zařadit lidi se zrakovým či sluchovým postižením různé úrovně, lidi s psychiatrickými problémy, osoby mentálně retardované, lidi s demencí nebo například osoby s poruchou autistického spektra. Navíc u některých osob dochází ke kombinacím různých postižení, vyskytnout se může také postižení pohybové. Při přípravě na výslech dané osoby je doporučením konzultovat postup s policejním psychologem nebo odborníkem i mimo policii. To může být psychiatr, sociální pracovník nebo personál toho pobytového centra, kde daná osoba žije. Zraková postižení mají mnoho různých podob. Může jít o lidi se ztrátou zraku vrozenou, může jít o lidi, kteří zrak ztratili později v průběhu života vlivem nemoci nebo úrazu. Může jít také o velmi staré lidi s fyziologickou ztrátou zraku. Co se týká komunikace, přistupujeme k nevidomému člověku jako ke komukoli jinému. Při komunikaci využíváme všech způsobů vnímání, takže používáme sluch, hmat i zbytky zraku. Při prvním oslovení nevidomého se lehce dotkneme jeho paže nebo upoutáme jeho pozornost. Oslovujeme ho jménem, důležité je se představit a říct si, v jaké jsme roli a jaké máme úkoly. Podání ruky nahrazuje vizuální kontakt a při představování řekneme podávám vám ruku. Mluvíme na nevidomého, nikoli na jeho průvodce. Důležitý je zde oční kontakt s osobou s poruchou zraku, protože pozná, pokud mluvíme stranou. Při komunikaci bez obav používáme slova jako podívej, koukni se, mrknout se a podobně. Neoddělujeme nevidomého od vodícího psa. Na vodícího psa nevoláme, nehladíme ho, nekrmíme ho a nerozptilujeme. S věcmi nevidomého nemanipulujeme bez jeho vědomí nebo souhlasu. Při přemístění předmětů v jeho blízkosti vždy jedince informujeme. Neznámé předměty a vybavení necháme nevidomého osahat, protože on rukama vidí. Při vedení nevidomého do neznámých prostor slovně popisujeme okolí. Ukážeme, kde se nachází toaleta, kde je toaletní papír, umyvadlo. Ujistíme se, že je toaleta čistá. Nepoužíváme výrazy jako tady, tamhle, ale spíše použijeme hned za vámi, 2 metry před vámi. V neznámém prostoru přesně popisujeme cestu a případná nebezpečí. Při doprovázení se domluvíme na způsobu. Zpravidla je vhodné, když nabídneme ruku a nevidomí se do nás volně zavěsí. Informujeme o směru chůze, jestli nahoru nebo dolů. Informujeme, když je první nebo poslední schod. Upozorňujeme také na obrubník nebo nějakou překážku na cestě. Nevidomého neopouštíme bez upozornění. Když se potřebujeme vzdálit, řekneme mu například, tady je zábradlí, počkejte tady 5 minut, za chvíli přijdu. Nikdy nechodíme za nevidomým jako hlídač bez jakékoliv komunikace. Pouze někteří lidé se sluchovým postižením ovládají znakový jazyk.
Někteří lidé jsou schopni odezírat, jiní ne. Další osoby potřebují přepis řeči do psaného textu. Zeptáme se těchto lidí, zda a jak slyší. Přizpůsobíme se jejich schopnostem a možnostem. V některých případech je vhodné přizvat si tlumočníka znakového jazyka, jindy využijeme přepis do psaného textu. Pomoci mohou různé kompenzační pomůcky, naslouchadla, kochleární implantát, tablet, mobil nebo notebook. Při komunikaci využíváme všechny způsoby vnímání, zrak, hmat, zbytky sluchu. Při oslovení neslyšícího se lehce dotkneme jeho paže nebo jinak upoutáme jeho pozornost. Na neslyšícího mluvíme tváří v tvář, na nedoslýchavého z té strany, kde má zbytky sluchu. Používáme krátké věty, zřetelně artikulujeme. Nestoupáme si do protisvětla, ne všichni neslyšící umí dobře odezírat. Nekřičíme, ověříme si, že nám osoba správně rozuměla. Můžeme využít různé způsoby komunikace, gesta, posunky, psaní na papír, předtištěné obrázky, textové zprávy, notebook a podobně. Existuje také překladač v mobilu do znakového jazyka. Pokud není k dispozici tlumočník, základní je tuška a papír. Pokud to lze, přizveme tlumočníka. Mluvíme přímo na neslyšícího a tlumočník stojí vedle nás. Pozor, neexistuje univerzální znakový jazyk a úroveň jeho znalosti se velmi odlišuje. Aktivně informujeme o situaci, vysvětlujeme postupy, veškeré činnosti a úkony. Neptáme se, jestli porozuměl, ale spíš se zeptáme, co jste rozuměl. Velkou úzkost může u neslyšícího způsobit nemožnost použít ruce ke komunikaci, například když je zraněný nebo spoutaný. Pozor také v situacích, které mohou být nebezpečné, když je například blížící se vozidlo mimo jeho zorný úhel. U některých lidí může dojít také ke kombinacím psychického, fyzického a smyslového postižení. Je důležité si uvědomit, že lidé i s vážným psychickým onemocněním mohou mít dobrou specifickou věrohodnost. U lidí s vážnějším psychiatrickým onemocněním postupujeme intuitivně a konzultujeme s ošetřujícím personálem nebo doprovázející osobou. Pokud je to možné, udělejte výslech osoby v jejím přirozeném prostředí. Častá je potřeba a vázanost na doprovázející osobu. Bereme na vědomí, že se jedná o lidi s postižením intelektu v různé intenzitě. Pomaleji chápou, na změny potřebují více času. Někteří nemluví nebo mají další zdravotní problémy. Někteří mohou dobře rozumět, jiní mohou být mentálně na úrovni velmi malého dítěte. Zásah do běžných stereotypů je může rozrušit, proto jednejme klidně, citlivě a trpělivě. Tito lidé potřebují klidné a neměnné prostředí, vlivem stresu se mohou i ve známém prostředí pohybovat zmateně. Proto je vždy doprovázíme nebo i vedeme za ruku. Pro zvýšení pocitu bezpečí je neoddělujeme od známých osob. Mluvíme na ně pomalu, v krátkých, jednoduchých větách a konkrétně. Není ale vždy vhodné mluvit s těmito lidmi jako s malými dětmi. K uklidnění může přispět vzít si sebou některé své osobní předměty nebo hračku. Využívejme přívětivé a povzbudivé mimiky, znázorňujících gest a pohybů. Jaké jsou zásady pro komunikaci a interakci s lidmi s poruchou autistického spektra? Někteří lidé s autismem mají vynikající intelekt, jiní mohou být mentálně retardovaní. Někteří jsou zcela sociálně odtažití, uzavření do sebe a vyhýbají se očnímu kontaktu. Jiní dovedou udržet při komunikaci s druhými přiměřený kontakt.
Vždy je dobré dotázat se personálu nebo doprovázející osoby na konkrétní specifika a potřeby u toho daného člověka. Pokud to lze, měl by být jedinec připraven na výslech dopředu. Mluvíme s ním přímo, nikoliv s jeho doprovodem. Používáme stručné věty, vyhýbáme se metaforám, ironiím nebo dvojsmyslům. Všechno vysvětlujeme, ujišťujeme se, že porozuměl. Důležitá je trpělivost. Pokud to lze, doplníme informace názorně. Vyhýbáme se čekání. Pohybová postižení mají řadu podob. Někteří lidé mají vrozené postižení motoriky, jiní mají postižení po úraze nebo infekci. U některých lidí s postižením motoriky se může objevit také postižení mluvidel nebo mimických svalů. Laik to může omylem zaměnit za opilost nebo za mentální retardaci. Mnohdy pomůže zeptat se daného jedince, jak mu můžeme pomoci při transportu. Nelitujeme, respektujeme omezení v pohybu, často se daný člověk se svým postižením již naučil žít. Při pomoci s vozíkem vždycky postupujeme podle rad vozíčkáře. Člověk z odlišného kulturního prostředí a používající cizí jazyk může být také považován za zvláště zranitelnou oběť. Při práci s cizinci je klíčovou kompetencí jazyková komunikace. Dále hrají roli také kulturní odlišnosti. Ty se týkají komunikace, odívání, stravování, ubytování, ale také například nakládání se zemřelými, pohřební potřeby a rituály, genderové role a podobně. Při komunikaci s cizinci dbáme na zachování jejich lidské důstojnosti, jejich kulturních potřeb a úcty. V některých kulturách může být problém při komunikaci mezi mužem a ženou. V některých případech je lepší, když ženou vyšetřuje policistka žena a muže policista muž. Někdy není vhodné, aby vyslýchající osoba byla výrazně mladší než osoba vyslýchaná. V některých kulturách pohled stranou neznamená lhaní nebo klamání, ale projev respektu a zdvořilosti. V jiné situaci se nacházejí turisté, kteří zažili trestnou činnost v zahraničí, a uprchlíci, kteří utíkají ze své země před válkou nebo ohrožením života. U těch druhých lze počítat s vysokou nejistotou, nedůvěrou, obavami a psychickými traumaty, například z válečných situací, z násilí ve vlastní zemi, ale také z průběhu cesty i traumat v táborech a jiných uprchlických zařízeních.